dnešním videu jsem dával poslední šanci mytickému AKčku. A řeknu vám, že AKčko se může používat maximálně na close mid-range, ale jinak je to jedna z těch horších zbraní v tajtý sezóně. I v mytický variantě ten damage per second není žádná sláva. Ale i přesto se mi podařilo dávat celkem bomby. Tak dejte like, odběr se zvonečkem a pokud byste mě chtěli podpořit, můj kód je Alkan pod tržítko, nebo klikněte na alkan.shop, když tak první kreslete pod videem, tam najdete můj stylový limitovaný merch. Šel bych klidně zas tam, to bude free podle mě ten medailonek. To moc lidí nepadá, nebo co? No a jako by to AKčko nikdo nechce hrát v zero buildech, viď? Mám kolik letě lidí. Ne? No i když jo. I'm in danger! Musím na té zahradě všichni. OK, kámo, pode mnou. Jo, pode mnou, není problém, já rodině. A to je ten boss, ty padne, au. Tady máš míňa. Dík. Ho! Oh! Kače. Odkud? Pade, já jsem ze spody. Už já dám skávo. Nejde nic slyšet, nejde. Dead? Nice. Už je jeden, jo. Zlabá, zlabá. 2 sekundy, kámo, 2 sekundy. Ne. Jdu nahoru. Jsem na balkóně. On no, je tady. Já mám medkit. No, kámo. Takhle. Nice. Hej, ty to AKčko přebíš jak v Call of Duty, to se mi líbí. Je u rybu to, jo? Ale už jsem jenom dva, ne? Měli být. Poslední mám pod... Top 5. Padesávám. Kde? Aha. Ahoj, vyhaňte. Boss je na zahradě. Tam budeme bylo ještě 2000. Tam ještě celý rating na mě. Kro. Jenom jedno to je, tam jsou dva. A jeden má jedno. Dead všichni. Pěkně. Oni tě zabili boti? Jo. On se vždycky vyhýluje jenom jednou, takže to je pohoda. Hej kámo, třeba tohle mytický AKčko, ono je postavený úplně retardovaně, když na něj koukám. Ono je napůl na close a napůl na dálku. Není vůbec dobrý. Ono by bylo dobrý, kdyby bylo dobře postavený. Měli tomu dát menší scope a na recoil dát Thunderbarrel. Jdeme tomu AKčko, nebo to nikdo nebude hrát jinak. Záchodem. Jo. Jo. Renok? U mě? Ten no skin má, nice. Makrek, tady. Tady je pro. Makrek. Dead. Oh my god. Další kámo. Dělej, zvedej. Ta lokace se mi vůbec nelíbí. Já jim dám. Počkej, Denky, nechoď tam. No jo, takhle. Pojď dělat, že fightíme. Střílej s něčím. Ne, za mnou, baka, oni prokopávali to. Bacha, hazí ty flingry. On se hitl, on si dal ostrova krek sám sobě. Jo. No, nohy. Nice. No, dostal. Bacha. Na málo. Pojď, všichni dohromady. Nakladaj, partávaj. GG. Kamo, ten týpek si myslel, že tam s tím štítem jako kryje všechny čtyři? No, jakoby ono, kdyby si čupnul, tak by to udělal. A on ho neuměl hrát. Ono ti to odhodí. Vždycky, ne? No, mám pocit, že musíš dát, nevím kolik musíš dát damage, to by mě zajímalo, kámo. Třeba to je na damage, že musíš tomu štítu v 5 vteřinách dát třeba 200, to by dávalo smysl. Ale potom, co ti to odhodí, tak jsi mrtvej, jsi starnutý. Nevím, jestli jde přepnout na zbraň nebo ne, to bychom mohli otestovat. No, mám myslím, že hrozně málo lidí. Hej, kámo, ona je zabugovaná brokovnice. Já mám na ní laser, nemám na ní laser, já když, dejte si do ruky brokovnici, běžte normálně a dejte sprint, mně se zúží cross místo toho, aby se mi rozšířil. To máme taky zužuje, no. Tak to je docela broken a to nemám ani ten laser, který ti zužuje ten scope. Vlevo. Tady nahoře. Crack. Top je. Nahoupnu. Jedu na motor, tady. Top. To plná další tým. Hlava. Nice. Top 5. 53 white. Dada. Borsi si takovým na výletě. Odkud jede ten vlak? Od vás? Jo, od vás. Boti jenom asi. Někdo šutě, ale... Z vlaku, na vlaku. Jo, na vlaku. Top 5. Vyskočil doleva. Od tebe doprava.
Nahoře? Dole? Ne, už je zpátky na vlaku. Čau, pryč. Ne, je tady. Má jedno. Říká pryč, má ten grappler, ne? A už ho nebude moc mít. Další tým otevírá tu kečku. Prvý tým je nahoře, no? Pak je jeden týpek tady u toho kečka. Top je. No. Cracker, ten má jedno, ten který se grupoval. Top je, ten druhý. Krekne, partávaj. Top je, to tím putrem. To na něho. Tady tam... To byl jiný tým tohle, ne? Tady další tým tady. Provali nám další tým. Ne. Dead? To je kebab, vole. Aha. Ne, to není kebab. To není Atlantis, ne? Jo. Nemenuje se tak. Tady další tým? Jde kolem mě, jde kolem mě. Otevírá lampu. Neotevírá. Jo, otevírá. Jdeš mu zlova. Top 5 nahoře. Top 5, u tebe je lavide. Crack. Dead. Nice. A nemám rotate žádný. Ty hraješ to AKčko? Jo, není... No, je to na prd, no. Jako sniperka, kámo, je top. Jako dávám s ním docela, ale je dobrý spíš na midrange. Do buildu si s ním představím hrát, ale jako by ten Scar je lepší. To prostě radši vezmu zelenýho Scara normálně, který má god attachmenty. 60 vektřový. Jsou dva, oba dva mají medailon. Nebo jsou tři. Já to zničím. Zara. Tady druhý. To je blbost. My tak FMG. To pěte nahoře. OK. Knock. Hlava taky šilu někde, kámo. Bez šilu. Ty krásu, on koukal, jak jsem mu zabíjel teammate a nepomohl mu. Dával si metky, tak koukal na nás. Hey, no. Má stopě. Stopě znova. U mě. Tady, na oknu. U mě, yellow. 110. Kdo tam bylo znovu? No, on mě, dead. Asi pod zemí, poslední? Jo, pod zemí. Rafové, to ještě to, ale. Tady. 110. Nice. Tam jsme dali 40 kilů, ne? Nebo kolik? To byla strašná bomba, ne, tohle. Kolik jsme dali kilů? Já mám 14. Já mám 11. Nevím, to AKčko není dobrý. 36 kilů jsme dali celkem, ale ty vado, nevím no. Vůbec se nevyplatí. Já jsem ho teď bral jenom, aby jsem měl klipy do videa na attachmenty. Ale je to fakt trash, to AKčko.